Zdravím vás, jmenuji se Tomáš Martínek a jsem poslanec za Piráty z Libereckého kraje. Vláda v tuto chvíli připravuje nařízení, které by mělo bohužel kvůli současnému stavu šíření koronaviru v České republice zpřísnit nějakým způsobem nošení roušek a ochranných pomůcek vlastně na zakrytí nosu a úst. Bohužel to může být takové řešení, které by mohlo vyjít vaše peněženky trochu dráže a se chci tady pokusit najít takové řešení, které by mělo zajistit dostatečnou ochranu i nemělo být tak cenově náročné. Abyste mohli vlastně od pondělí a do dalších dní nastupovat do MHD, chodit do obchodu a dále, tak bude pravděpodobně nutné nosit buď respirátor FFP2 nebo vyšší úrovně, případně nanoroušky nebo dvě chirurgické roušky na sobě. Já bych chtěl vám ukázat řešení, které připravili na Technické univerzitě v Liberci. Konkrétně se jedná o roušky s tulkou.org. Jedná se vlastně o kombinaci po domácku šité bavlněné roušky s kapsou na vložení nanofiltru a drátku na modeláž nosu, který zajistí těsnost té roušky. Takovou roušku tady mám vlastně po domácku vyšitou. Skládá se z klasické bavlněné textilie, která má dále vloženou jednu tkaničku pro to, aby došlo k dostatečnému upevnění vlastně kolem obličejové části. A dále je tam kapsa na vložení daného nanofiltru. Vlastně tam můžete, tady je vlastně vidět, jak je daný nanofiltr již do roušky vložen. A z druhé strany je vložen takovýto drát, který vlastně má zajistit dostatečnou fixaci kolem toho nosu, tak aby tam doopravdy neproudil vzduch, aby člověk dýchal pouze přes takovouto roušku. Jak vidíte, takovýto drát, který je třeba obalen plastem, tak drží prostě ten tvar a doopravdy ta modeláž nosu je velice dobrá. V dané roušce je potom vložen takto vypadající vlastně filtr, který si můžete ustřihnout z role, kterou si můžete jednoduše objednat. V tomto případě je to meltdownový materiál, který má podle atestací na roušky s tulkou.org záchyt minimálně 81%, což je na úrovni ochrany FFP1, což znamená, že což je vlastně obdoba vlastně chirurgických roušek, případně i některých slabších nanoroušek, s tím, že vlastně, když vložíte ty filtry do té roušky 2, tak pravděpodobně se ta účinnost ještě zvýší. Já myslím, že minimálně jako dočasné řešení zlepšení té vaší ochrany i ušetření prostředků i jako určitá ochrana do budoucna se to určitě hodí. Pojďme se podívat, jak takovou roušku lze nasadit. Výhodou takovéto roušky je, že i docela dobře pohodlně sedí na tom obličeji, protože vlastně jak je ta tkanička kolem celého obličeje, tak kolem celé vlastně té roušky, tak jak se vlastně zaváže na zadní části obličeje, tak není na uších a vlastně to nošení je velice pohodlné, protože nemáte vlastně ty šňůrky kolem uší, ale až vlastně za celou částí toho obličeje. Když to vidíte, tak ten vložený drátek v té horní části dobře fixuje celou tu roušku. Ta rouška vlastně díky tomu, jak má tu šňůrku jenom jednu dobře utaženou, tak potom fixuje i v té zbylé části toho obličeje a člověk potom dýchá už pouze přes tu část, kde je vložen ten nanofiltr, takže dýchá přes ten nanofiltr. Myslím si, že tato forma je velice bezpečná, je poměrně levná, protože takovouto roli, tady v tom případě 50-metrová, kde si teda můžete nastříhat potom velké množství roušek, ta šířka je 20 cm a po 15 cm vlastně můžete nastříhat velké množství těch filtrů, které si poté vložíte do té roušky. Vyjde vás tu zhruba na nějaké 2 koruny podle množství, které objednáte, lze objednat až 500 metrů dlouhou roli. S tím, že vlastně to použití po nějakých zhruba 4 hodinách vlastně uděláte to, že ten filtr vyhodíte, textilní roušku vydezinfikujete tak, jak jste byli zvyklí, tedy vyprat, využít případně
například další prostředky, které jste používali, vyžehlit a vložíte nový filtr a můžete opět používat. Takže když máte více roušek, do kterých můžete vložit do té kapsy ten filtr, tak vám vyjdou na celý den a nemusíte vlastně využívat ani další dražší FFP2 respirátory a podobně, které mohou stát znatelně více než například tento způsob, který vám teďko ukazuji. Myslím si, že to může být v tuto chvíli dobrá cesta, jak poměrně levně zajistit jak vaše dostatečné bezpečí, tak i bezpečí okolí, kolem kterého se vyskytujete, tak abyste nikoho nenakazili a tak, aby i bylo velmi sníženo riziko k tomu, abyste byli od cizích lidí nakažení vy. Držme se v této těžké době a přeji vám, ať i nám, že se koronavirová krize zmírní a budeme se moci vrátit opět k normálnímu životu.